Vyrazit na kolo jen tak hala bala, to umí každý. Vyrazit na bike, vrátit se celý a těšit se na další výšku. K tomu je zapotřebí znalost základních pravidel bezpečného pohybu všude tam, kde je jízda na kole povolená. Pro jízdu v přírodě je třeba zvolit odpovídající stroj i ohoz a trasu přiměřenou individuálním fyzickým možnostem. Jezdci samotáři by měli s trajektorií svého výšlapu obeznámit někoho ze svých blízkých pro případ nečekané události či nutného přivolání pomoci. Kontrolujte technický stav svého kola před jízdou, nevkládejte svůj život do rukou osudu. Ať jedete sami nebo ve skupině, vždycky u sebe mějte jídlo, pití, náhradní oblečení, materiál k opravě kola a nabitý telefon. A nikdy nepřeceňujte své síly. Pamatujte na to. Jezděte s přehledem a opatrně.